to je súboj o titulového vyzývateľa. Poslednou prekážkou fightio ceste za odvetou s Ruchým je Ivan Barašič. Chorvát žijúci v Rakúsku nám znova príde ukázať svoju tvrdosť a svoje odhodlanie ísť po víťazstvo. Fighty má v rámci DFN jedinú prehru a tu mu doručil šampión Ruchy Rovša. Môže si Ivan Barašič vo svojom druhom vystúpení v rámci DFN získať miestenku do titulového zápasu.
Váhovka 69 a my si to ideme užiť. Dámy a páni, zápas, ktorý pôjde práve teraz, je zápas o titulového vyzývateľa v 69-ke. Sme v Muay Thai, 3x3 minúty v malých MMA rukaviciach. Poďme si predstaviť najprv oboch mužov. Modrý roh, 26 rokov, 177 cm. 5 zápasov, z toho 4 výhry a 1 porážka. V DFN jedno víťazstvo, žiadna prehra. Za Rakúsko, Chorvátsko a Fox Gym pod vedením trénera Henryho Bannerta Ivan Barášič! V červenom rohu, 28 rokov, 175 cm, 33 zápasov, z toho 26 víťazných, 7 KO, 6 porážok a len jedna remíza. V DFN skóre 2-1 za Sadžim Zlín, Jan Pajty, Pajtáš! Vašim mužom v ringu bude Tomáš Tkáč. Full Muay Thai rules, 3 rounds, 3 minutes. Touch gloves and back to the corner. Súboj o titulového vyzývateľa sa môže začať. Naozaj som veľmi zvedavý aj čo ponúkne Ivan Barášič. Presne tak, Jan Pajtáš, ktorý má veľký fanklub za námi. A rovnako aj Barášič. Pajty má rozhodne väčšie skúsenosti. Ale... Pekný Barášičov high kick. Zatím zaměřuje, Barášič pracuje. Dobrá přední na Pajtaše. Teď pro změnu Ivan Barášič našel hlavu Pajtyho. Aj tuto to byla tvrdá zóna. Pozor, tady vlastně zahulil. Tak Barášič na to ide z hurta. Tak teď trošku na nic sa nečaká. Ale Pajty je práci tvrdostí. Takže trošku uklidnit situaci. Barášič zazlobil a našel hlavu. Je na Pajtaše. Opět, protože na zadní hledala cíl. Barášič tam chytil, ale využil to. Přesně tak. Teď Ivan Barášič ukazuje svoji tvrdost a přesnost. Opět, jední ruka našla hlavu Pajtyho. Barášič krásně vyťahuje tu zadní ruku. Je to přesně ten typický MMA úder. Natiahne to celým ramenom a aj mu to tam prechádza. Opět zadní ruku Barášiče našla Pajtyho, který svazuje zápas. Chápuška Barášiče. Pokusol opět, který nedopadl na štěstí. Já bych som povedal, že za nami je právě že Barášičov. Ktorý rozhodne počujete. Vera Sárenovú ozýva Bara. Dobrá zadní, Pajtaše. Tvrdé výměny, které hledají cíl. Teď Pajty zaúřadoval. Bolo už v závere a toto bolo už v závěrečnom gongu. Presne tak, to bolo po určite po stopu. Ale verme to tak, že tu chlapec v tranzu po těch úderech.
No neviem, aké si mal očakávania pred tým zápasom? No, trošku iné. Čekal jsem, že do toho letí, že to bude trošku obrácenie, ale začátek zápasu bral Ivar Barašič 3-8. Prezal sa do svojich rúk a aj v tomto zápase so skúseným Pajtím je nesmierne aktívny. Takže tak, tak to určite i ten týl, i taktika nastavená, nenechá nedostat, aby se Pajty nedostal do zápasu a ne stanovil ty svý tvrdý kombinace, který umí, což tady vidíme v opakovaných záběrech, ale Ivan Barašič dokázal trefit a trošku otřást na začátku zápasu Jan Pajty, takže uvidíme, co udělá druhé kolo. No Pajty si je v této chvíli určitě vědomý, jakou váhu má pro něho tento duel. Přesně tak, tak je to zápas o vyzývatele. Tak jdeme do druhého kola. Opět Barašič protahuje kombinace, teď pokusil loket, který netrefil. Ale ani jeden z bojovníků se nepokouší o tajský klinč. Tvrdé kombinace. Ďalšia výmena. Pajty avizuje, že tam bolo na temeno. Přesně takhle, bylo to v pohybu, to nebyl záměr, pokračujeme dál. To je tvrdý louky kod Pajtaše. Tak pokus Ivana Barašiče, dlouhou kombinaci přední, zadní, která ale nenašla cíl. Tvrdý low kick. Oh, te pozor, teď Pajty trefil. Zatlačený na klidku. Tak, teď zahulil. Zase pro změnu on. Opakovaně se Barašič pokouší o lokty. To tvrdé výměny. Neskutočne koľko rán tam už padlo. Přesně tak, to čisté granáty na hlavu. Tie ich brady zniesli toho neskutočne veľa už v doterajšom priebehu tohto zápasu. Teď pro změnu Jan Pajtaš úřaduje. Zdá sa mi, že teraz chce Pajty využiť, že vie si počkať na tú príležitosť, kedy poslal ten úder. Krásny strh. Presne tak. Čistá vrada. Presne tak. Trošičku zbytečne sa opakovane Ivan Barašič pokoušel o lokty a doplatil na to, kdy Jan Pajtaš ze zadního sfouknul a máme první krok round. Je tlačený tým publikom, ktoré tu má, je motivovaný, ale to sa mu takto vie aj vypomstiť. Pajtaš zacítil krv, vie, že teraz potrebuje opäť tlačiť. Opäť zadní úřaduje na bradě Barašiče. Aj toto znova bola tvrdá zadná. Zase ten samej scénář, kdy se Ivan Barašič pokoušel o loket a doplatil na to lokte, doplatil na to zadním plovákem. Jo, pol konec kola. Takže dva krok rámu. Ktorý prišiel pre Barašiča v ten najlepší možný moment, aby sa stihol vydýchať, lebo... Přesně tak, ale opakovaně ta samá situace. Barašič se pokoušel o loket, Pajtaš to přečet a ze zadní trefil bradu. Tak jo, nabrýskoval ty lokty, jo, vidíte, že se s tím nefér, bude začínat týpama, sraž to, pám, bomby, co chtělo. Krásně se to prevělo, že ty strany na druhu, najprv byl rozhodně aktivnější Barašič. Určitě. No Pajty využil ty zkušenosti, věděl si počkat na ten správný moment a dvakrát velmi presně trafil bradu Barašiča. To je to, co chci vidět, po pokusu loket, ty Barašič nevrátil ruce k hlavě, dostal ze zadní knockdown.
Přijde mi i trošičku, že rozhoduje kondice, že Jan Pajtaš drží fyzicky a Ivan trošku odchází. O to viac sa tešíme na tretie kolo. Ale bez respektu okamžite do sebe vleteli. Teď trefil Pajtaše. Barašič vie, že musí triafať. Přesne musí tak. Musí získavať signifikantné údery. Hlavne... Tretíkrát na zemi. Dostáva školu z Pajtyho presnosti. Teď na nie roh volá. A je koniec. Pajty to zvládol. Pajty vyhráva. A hneď teraz môžeme tvrdiť, že uvidíme bitku o Brno 2. Pajtaš vyhráva pred časovým limitom. A tým si sám vytlačil vstupenku do Brna, kde sa stretne s Ruchým Roušalom. A vidíme veľkú nespokojenosť v modrém rohu, i když nechápu proč, protože na 8 prostě musí být bojovník v pořádku, což Ivan nebyl, otáčel se, takže naprosto v pořádku, rozhodčí ukončil zápas a ten Pajtaš si řekl o titulovou výzvu. Toto bola vysoká škola presnosti úderov. Trikrát rovnaký scenár, krásne trafená brada. A toto Pajty mu pomôže nesmierne aj psychicky, po tej mentálnej stránke. Každopádne, pretože tohle to bol dominantní vítěz, tedy 3 crockdowny v zápase, vítězství před limitem a rozhodně zasloužené vítězství před limitem, kdy na začátku trhal za kratší konec, ale dokázal to otočit. Dámy a páni, všetci dobre vieme, ako tento zápas skončil. V treťom kole RSC víťazí roh červený Jan Pajty Pajtaš. No, kamarád, vítaj. Ahoj, ahoj, zdravím všechny. Byli jste dneska skvělí, děkuju moc za podporu. Moc si toho vážím, děkuju. Bara, veľmi ťažký, veľmi ťažký, super. Aj sa zdalo, že nešlo to úplne tak ľahko z svojej strany, ale mal som pocit, že v predošlom kole ho zachránil gong. Tesne predtým bol v počítaní. Už tedy si cítil, že už to chceš dokončiť? Alebo ako sa momentálne cítiš ty? Hele, ja som rád, že to tak dopadlo. Nechtiel som to přepáliť ze začátku, abych si tam, protože vím, že Bara hodne kope roundy, kope na hlavu. Nechtěl jsem do toho vletět jako splašenej, ale první kolo bych spíš tipoval pro soupeře, ale pak jsme se dostali na tu vlnu a dokončili jsme svoji práci. Já jsem se pozrel teraz, lebo nad námi je LED obrazovka, na které teraz diváci a takisto aj samozřejmě všichni, kteří sledují Octagon.tv formou pay-per-view, vidia, že my už poznáme ďalší turnaj DFN, který, dámy a páni, bude 11. marca, 11.3. DFN 9 Brno. A my, keďže vieme, že ty si tento zápas vyhral, a ako som avizoval na začiatku, toto bol zápas o titulového vyzývateľa, tak pôjdeš o opasok šampióna DFN v 69 kg, kde momentálne neporazený zo 6-0. Radek Ruchý Roušal, tvoja spriazená dvojka v DFN. Aký je to pocit? Hele, je to už asi môj najlepší kamarád, co ti na to mám říct. Ale ja som samozrejme rád za tú možnosť a určite chci napraviť svoji reputaci. OK, je niečo, čo by si mu už teraz chcel odkázať? Hele, asi ne. Jediné, co bych mu řekl, ať se mu vydaří příprava, ať je zdravý a 11.3. se jdem brutálně rozštípat do Brna. Dámy a páni, 11. marca, DFN 9, bitva o Brno 2. Radek Ruchý Roušal versus Jan Pajty Pajtaš. Já bych chtěl jenom takhle říct, že bych chtěl poděkovat všem mým sponzorům, hlavně klukům do Sadžimu, Marek Novosad, Bauza David a ještě klukům do ProSport Academy do Zlína, protože tenhle zápas jsme vzali asi 3 týdny před a ti kluci ze mě udělali neskutečný zvíře. Děkuju moc. Dámy a páni, Jan Pajty Pajtaš,
Bara, Ivan Barašić, a.k.a. Bara. Bara, hello, what's up? Hey, what can I say? I lose in the first round. Paiti is a good opponent. He have many fights. It's my first professional fight, and yeah, he have hard low kicks. And yeah, my performance was okay, but in the next time we will better, and I win, and the FBA belt will be mine. The next time is coming. OK, ladies and gentlemen, dámy a páni, pýtal som sa Baru, ako sa cíti a čo na to vraví. A on povedal, že Paiti fantastický, ale silný super. Vynikajúce low kicky, ktorými naozaj teda tvrdými dopadmi mu rozkopal nohy, čo sme samozrejme všetci videli, ale povedal, že jeho čas príde. You said something about the title fight. Yeah, in the next year the title is mine, that's 100%. I will say thank you to my supporters, my brothers, to come in here. I will say thank you, Dracula, Vladimir, and all guys from DFN, also you. You made a great job, a great show, and yeah, it's been fantastic being here, and I'm part of you. Thank you, guys. Dámy a páni, pýtal som teda na titulový zápas a povedal, že budúci rok určite chce ísť o titul šampióna v 69. Dámy a páni, obrovský potlesk, Ivan Bara Barašić.